poli. Nebylo tam! Nebylo. Poznáte. Zavírá se to? Já to No, trochu. A už je nějaký poli. Jedou v kolejích ty svině, vole. No, tak když tak zarušku jenom zadek, tak je trošku na kamíš, ne? No, zastav a zarušíš zadek. Bude to bohovně nějaký, vole. Bude to nějaký bohovně. No, tak jedeme na pole. Je to bahno! Bacha, bahno, tam jeď, tam. Tam jeď. Jo. Bahno. A tady doprava? Jo. Jak jsme se najížděli? Jasně. Tam jedem. Tam jo. Násej, vole. Jeď pomalu. Jeď pomalu. Já tady mám trošku vrbu. Jeď. Stůj.